Neuvěřitelně napínavém finále jste porazili Willer až na samostatné nájezdy. Jaký je to pocit? Tak pocit je to určitě skvělý. Vyhrál jsem to poprvé. Kluci už to vyhrali, myslím, dva roky zpátky. Byl to napínavý zápas, co víc si od finále přát. Co to pro tebe znamená, tohle vítězství? Tak vítězství, no, znamená to pro mě další zlatá medaile a dobrá příprava na sezonu. Já doufám, že jsem nesklamal trenéra a uvidíme. No. Za tři dny máme další turnaj ve Falunu, tak se uvidí. Jak se zatím zvykáš ve svém novém angažmá a jak tě přijali spoluhráči? Tak říkám si pomalu, byl jsem tam zatím dva týdny. Měli jsme nějak 5 tréninků herních, nějaké testy, jeden zápas. Je to úplně něco jiného, takže říkám si pomalu a tak. No. Kluci jsou super, přijali mě, myslím, že v pohodě. Jsou všichni přátelští, takže to je dobré. Milan Tomašík si ve včerejším semifinále poranil koleno. Můžeš nám říct, jak zní jeho diagnóza? Myslím, že má... Já přesně nevím, jak... Myslím, že má boční vazy natržené a možná přední křížový přervaný. Ještě nevím přesnou diagnózu, půjde na kontrolu asi ve Švédsku. Platí s náma a tam mu asi určí přesnou diagnózu. Děkuju. Open by Mr. Yuji Peter. Well done.